Takže čus lidi, dneska jsme v Třinci, Jo. zase něco nového. A tady jsou celkem už větší skoky, všechno vám samozřejmě natočíme. Takže Honzo, jeď! To se bojím. Jeď! A taky lavici, jo? Hlavici jeden, jo? Jo, jo. Pojď, dávej, dávej. Dobrý, jakoby. Na první dobrou. Dobrý, já bych šel jenom teďka jenom lavici. Co? Jenom lavici. Jo. Dobrý. Ale fakt na chlupa nevidí. Je to úplně cítí. Tak pojď. Ať se nám to nevybíjí, ta kamera. Ty z toho třeba neposér. Já jsem dal taky hranu. Máte? Jo, jo. To lavici trochu. Jedem. Takže lidi, tady máme ty větší skoky, tam vzadu jsou ještě větší, ale ty mi neskáčem, to už je extrémně velké. Big. No a já skáču oba dva, a co ty, Honzo? No. Odhodlávaj se dneska tady na ten. Nebo já nevím. OK. Možná. Honza uvidí a já staru teďka skočit. Jedu na ten skok, doufám, že ho doletím a že se na něm nerozsekám. Jedu! No a tady jsou ty větší jumpíky. A teďka jedeš ty, Honzo. Jedem? Jeden. Tak najebánky. Dobrý. Jo? Byl vyp, ne? Tak trochu. To byl taky omylem vyp, no, tak. Na video dobrý. Mňam. Počkej, sviční to obrazovku. Co dělá já? Já nevím, vole. To myslím, že teďka dá. Co to dělá? No,